Měsíc utekl. Radžniš je zpátky v siderických kompasech. Tak. Já jsem se tady trošičku zmoralizoval, než jsem začal natáčet. Říkám, co můžu, co nemůžu říkat. Už je to tu zpátky. Ne. Člověk teď váží skutečně jakoby každé slovo, aby nevyvolával zbytečnou paniku, že? Tak to je jediné, co jsem tady řešil. A konec konců, jako vždycky, podívám se do karet a karty ukáží, co bude, co nás bude čekat. No. Tak jo. Měsíc prosinec je před náma. A já tady mám karty Andělů Hvězdného Avalonu. Ne, že by mi trošičku srdce nebušilo, abych pravdu řekl. Uf. A také je zajímavé, že když tady sedím s váma, tak mi jako dopláče. A ne, že by mi bylo dopláče předtím, abyste mi rozuměli, jo? Ale energie toho prosince, jako kdyby čistila srdeční čakru, jako kdyby se uvolňovaly smutky, jako kdyby byl trošičku ten podzim šoupnutý do zemi, ty dušičky šoupnuté do zemi. Asi to nebudou ty nejveselější Vánoce. Už hovořím o Vánocích, ale mluvím o celém prosinci. Agachas Daffeciel. Agachas Daffeciel. Co bys mohl změnit jedinou myšlenkou? Medituj na hojnost. Vizualizuj si vše, co chceš. Žádej upřímně. Odpoutal jsi se od mnohého. Duševní cesty, emocionální cesty, fyzické cesty. Napojil ses na vyšší moudrost. Takhle to zní, že to bylo. Ale ono to bude v tom prosinci. A já tam v tom hvězdném Avalonu cítím u mnohých jako lidí návrat, jako návrat do hvězdného Avalonu. Jako kdyby jsme se dívali tou kartou do jiné dimenze, jako kdybychom se do ní tak jakoby propadali. A to odpoutání se může být i ta tranzice některých lidí. Já neříkám, že se to bude týkat přímo vás, ale bude se to dotýkat vašeho okolí přirozeně. A znovu mi to tam táhne, jako mluvu o tom. Jako mluv o tom, že se lidé jakoby vrací domů, nebo že se budou vracet do míst svého srdce, nebo do míst svého původu, nebo že se budou vracet do náruče matky zemi, nebo že půjdou za vílama, nebo hovoř o tom, že není od věci jako protáhnout vnímání existence. Hodně mě tam chodí tmavě zelená léčivá barva. Hodně mi tam chodí merlinovská energie rozpustit strachy. A strachy rozpustím ten moment, kdy se podívám těm strachům do tváře a kdy se je nebudu bát pojmenovat. Tak, když jsme u těch strachů, tak já si tady vytáhnu karty truchlení. Máme tady v balíčku. Takže z čeho máte největší strach? Nebo z čeho budete mít? Tady ta karta vypadla. Modlitba za tebe. No, modlitba za tebe zní, jakože v ní není obsažen strach, ale já musím říct, že jsem to měl na jazyku předtím. Modlitba za tebe. Každý ten moment, kdy se budu modlit,
Tak musím mít zcela jasno, že se modlím s nějakým záměrem, který nemá za cíl popřít strach, který mám. Nemá za cíl udržet si něco. Protože si dokážu představit, že v době, kdy kolem umírá hodně lidí, dokážu si představit, že ze strachu si najednou někdo vzpomene, že modlitba by mohla pomoct. A bude to modlitba typu: Pane Bože, neber mi ho, já se budu o něj starat, já se budu... A místo toho, aby tam byla modlitba typu: pokud se chce uzdravit jeho duše, pokud se chce jeho duše vrátit, tak tady vytvářím prostor, aby mohla, a pokud chce jít do světla, tak ji vytvářím prostor, aby do světla odešla. V téhle modlitbě není strach. Není strach z té smrti. Jo, takže tam je cítit v tom měsíci prosince jako snahu tahat zpátky ty lidi, kteří třeba chtějí jít pryč do svého hvězdného Avalonu. Jo. Takže je tady prostě přítomný strach ze smrti. Je. A skrývá se hlavně, nebo je viditelný a bude pro vás viditelný moment, kdy se půjdete modlit. A budete se chtít pomodlit za toho druhého. Nevím, chodíme si tady ty karty uložit zpátky do krabičky, jakože jsme se podívali. To je zajímavý. Někdy u těch karet truchlení. Protože já si neuchovávám krabičky od karet, jako od těch svých, ano, to je pravda, ale já si ty karty normálně zagumičkovávám a jenom karty truchlení mám takhle jakože v té krabičce. A to jsou snad jediné karty, které v té krabičce mám, a že těch karet mám. Asi mají mít tu čest. Tak. Jak nahoře, tak dole mi chodí. Jak nahoře, tak dole. Potrestaná pícha, nebylo to tu už. Nebyla tu potrestaná pícha minule. Já si to teď nevybavu, abych pravdu řekl. Já těch karet navykládám. Potrestaná pícha. Princip nahoře obklíčení, princip dole úkryt. Pro následování, potrestaná pícha. No, možná to bylo v kartopádu, v černým. To je zkrátka karta, která odpovídá lockdownu, která odpovídá tomu uzavření, být doma, pocitu, že mě někdo pronásleduje. No, kde by ne, když si tadyhle sundám roušku. Jo, je to ten způsob, ale ve výsledku potrestaná pícha zase poukazuje na to, jak těžké je pro ego jako být v té pozici toho trestaného. A ten moment, kdy začnu zvedat prst a poukazovat na někoho jiného, no tak už se jako vzdaluju moudrosti té karty. Já vlastně jako kdybych si měl připustit, že to, co se děje obecně jako v té společnosti, že je to vlastně forma trestu za chyby, které jsme udělali. Já, který jsem udělal, vy, ty, kdokoliv jiný. A nemusí to být nějaké viditelné chyby. Je to jako ten způsob trestu, kdy, když se nikdo nepřizná, tak za to budou moct všichni. A tenhle ten trest, jako kdyby byl plánovaný z hůry. Jo, že vlastně oni nás chtějí jakoby z hůry obklíčit. A my se ukrýváme, my nechceme převzít jako odpovědnost a připadáme si pronásledovaný. Tím božím trestem, když to takhle pojmenuju. Nevím, proč mi to tak chodí. No, nikdy bych si nemyslel, že tyhle ty slova budu říkat, ale jako je to potrestání té pýchy. A u každého je to trošku něco jiného a v kolektivu je to něco jiného. Takže bych řekl, že to, co se děje, v mnoha různých ohledech řeší duchovní pýchu a pýchu lidskou.
A je to ozdravné. Je to ozdravné. Potrestaná pýcha. Jako, tak si to přiznejme, kdo by chtěl zůstat jako v pocitu, že udělal něco špatně. Každý se bude chtít vyvlíct z toho pocitu. Nikdo nebude chtít převzít odpovědnost za to, co se děje. A teď jako kdyby tahle ta karta říkala, podívej se. A můžeš si myslet, že to, co se děje, je chyba politiků. Můžeš si myslet, že to, co se děje, je prostě příroda. Můžeš si myslet cokoliv. Ale zkus se vrátit do centra, a teď ne do srdce, ale do centra svého bytí. Zkus se tam vrátit. Nemusíš vědět, kde to centrum je. Prostě jdi dovnitř sebe, jdi nejhlouběji, co dokážeš. Propadni se do nejhlubšího svého středu. A buď v něm. A posaď se tam, třeba na takovou léčivou židli. Zelenou, jako kdyby tam byl takový zelený nefritový trůn. Který tě uchytí, abys v tom středu zůstal. Buď v něm. Buď v něm po celou dobu příštího měsíce. Už teď si do něj sednul a už se z něj nezvedneš. Jsi tam a nemůžeš vyjít ven ze svého středu. To byla jako velmi silná energie. Která mám pocit vás teď zakotvila ve vašem nitru a jste tam, i když možná teď si máte pocit, že proti své vůli, že jste tam být nechtěli. Jsem ani netušil, že to přijde, ale chodí mi teď vytáhnout knížečku, ve které se o nefritu píše, jenom vám nevím přesně kde, tak mi dejte chvíli. Je to v mahjongových kartách, ale nevím, jaký má číslo ta karta. A mně přijde, že si k tomu nefritu máme něco přečíst, že nefritový trůn, koho by to napadlo? Nefrit. No jo, a přijde mi, že teď tam došlo jako k ukotvení, k tomu vědomí, že jste jakoby přikotvený k tomu nefritovému trůnu a ona vám to bude pomáhat. Protože vám to zamezí vlastně v tom vyhnout se té odpovědnosti osobní, osobně duchovní. Takže vám to zamezí v tom ukázat. A mělo to podobnou energii teď toho obklíčení, jestli jste si toho všimli, že jste neměli jako na výběr. Já taky ne teda, tak jsme v tom všichni spolu. Tak, nefritový trůn, nefrit, nefrit, nefrit. To bude určitě někde na začátku jako na schvál, vždycky to tak bývá, že jo? Nefrit, nefrit, nefrit. Kde pak ho máme? Možná, pokud máte něco doma z nefritu, jako vzít si to jako takovýho pomocníka, dát si to na oltář. Nefrit. V Číně je nefrit ceněn nad zlato. Když se vydobude ze země, je to jen neživý kus kamene. Svou hodnotu získá, a když se surový kámen díky práci a dovednosti lidí promění v cenný předmět obdivovaný i císaři. A nefrit navíc nerezaví, nebledne a nepodléhá zkáze, je to věčný poklad. Proto nefrit symbolizuje usilovnou práci směřující ke vznešenému cíli. Představuje trvalé hodnoty dlouhého přátelství, dlouhověkost a smysl pro spravedlnost. A teď mi chodí přečíst, co znamená nefrit v pozici střed, protože ten nefritový trůn byl vlastně ve středu.
celkově říká, že nic se nestalo nadarmo a že pilná práce přinese trvalou odměnu. Ty, kdo si myslí, že už nedokážou zvládat životní problémy, protože jich je jich příliš, Nefrit nabádá, ať jste vytrvalí, nebo ať jsou vytrvalí, protože nakonec dojdou uznání. Těm, jejichž osobní vztahy procházejí těžkým obdobím, připomíná, že spojení, které se těžko navazovalo, se i těžko přerušuje. Lidé s finančními problémy jsou vedeni k ještě větší vytrvalosti, protože odměny nejsou v dohledu ještě, ale k tomu, kdo bude trpělivý a odhodlaný, se vyplatí mít chvíli strpení a počkat. V otázkách týkajících se zdraví je třeba snášet současnou situaci statečně, protože věci se časem zlepší. A teď tady ještě zajímavá věta. Nefrit může považovat za negativní pouze lenoch, protože ukazuje, že překážky vnitřní spokojenosti jsou způsobeny jen vlastní neochotou čelit realitě života a věnovat se práci. No, hustý, co? Tak jo. Já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A teď mi chodí, že u výkladu, které teď uvidíte, bude vždy důležitá ta středová karta. A nebo ta, kterou budu na střed dokládat. Tak jo. Užijte si svůj výklad a vnímejte ho jako posezení ve vašem nefritovém trůnu. Milí Radci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Tak, rád bych se zaměřil na to, co ten nefritový trůn u vás znamená a rád bych se už dobral k vašemu výkladu, protože video spouštím už asi dohromady po třetí a opravdu mě u vás jako hodně dlouho trvalo, než jsem jako se dostal zpátky do svého středu. Přičemž to nepřisuzuju, že by to byla vina raků, jo, jenom konstatuju, že je pro mě jakoby těžší a těžší u těch výkladů jít do svého středu. I jsem si sem musel z nějakého důvodu dát knihu Artworka, asi tady hraje roli při té práci i to, co se děje ve světě, včetně amerických voleb prezidenta a toho koronaviru. Takže možná to je takový pro mě duchovní pomocník na to, jak být vlastně uvnitř sebe, jo, jakože něco, jakože se cítím jako ten spisovatel. A to mi dává nějaký vnitřní klid. Jo, možná to tak někdy může být, že pomůže, pardon, já tady mám spuštěné zvuky na počítači, možná to tak může být, že pomůže i to uvědomění, kdo jsem, jaká je moje cesta, co umím. Jo, v období jako nějakých strachů kolektivních. Tak, dobře, podíváme se na to, co tu máte. Na měsíc prosinec.
Je tady cítit, že nevím, co se děje v mém vztahu. Dávám do svého vztahu tolik, ať už je to vztah dlouhodobý nebo krátkodobý, nebo je jenom nějakým platonickým vztahem, tak dávám do něj ze své strany tolik, že nevidím ten vztah čistě a bude potřeba udělat nějaké, řekněme, energetické vyrovnání. A stejně tak nevím, co se děje v mých přátelstvích a nedokážu to posoudit, jako všude vkládám tolik svého srdce, tolik své lásky, že mě to vlastně oslabuje a přivádí mě to do nepříjemné pozice, protože se můžu připadat vlastně šikanovaný. Možná, že slovo šikana je trochu silné, ale tady máme vlastně dvojí jako šikanu v téhle kartě. A chodíme, že ta šikana je tady jakoby hodně subjektivní, jakože se svět obrací proti mně, obrací se proti mně má láska, obrací se proti mně mý přátelé, vlastně jakoby ztrácím kontrolu nad tím, jak oni mě vidí, jak oni mě vnímají. A mám spíš pocit takového vztahovačného, že mě nemají rádi, nebo že si mě dobírají, nebo že mě využívají. A to se snažím ještě jako přehlušit větším dáváním a větší láskou, přičemž by možná postačilo udělat krok zpátky ve smyslu buď někam odjet, anebo pozdvihnout ten meč jako na znamení, že já jsem taky jako schopný ho zvednout a že to nedělám jenom proto, že toho druhého mám rád. Něco ve smyslu, on musí pochopit, že já mám taky svou sílu a taky mám bojovníka uvnitř sebe, že se nenechám vždycky jako zašlápnout do toho koutu, ale neznamená to, že bych ten meč musel zvednout nutně na obranu, ale je to vyloženě jako účelové pozvednutí meče, podívej se, mám ho taky. A když o tom teď hovořím, tak je tady i cítit energii přátelství nějakých dvou párů, které je na kordy, jo, z něčeho nic, a ukazuje se na to, že každá ta část žije jako v jiný sociální bublině, je ovlivňovaná jinými informacemi. Je tady cítit hradba komunikační, která souvisí s tím, kdo se v jakém pracovním prostředí pohybuje, a s tím, co je pro každého z nich jako svůdnější. Tady budou spíš svůdnější věci kolem financí, tady budou spíš svůdnější věci kolem rodiny, ochrany rodiny. A nefritový trůn ve vašem případě je radost s přáteli, která je vám ale v tuhle tu chvíli odepřena. A nefritový trůn pro vás pak může znamenat sezení v křesle a být s nimi ve spojení jinak než dosud. Tedy zorganizovat si čas online, aby jsme se potkali a popili spolu na dálku. Nicméně já tady spíš cítím to, že nemusím tolik hovořit. Můžu ty druhé spíš vyslechnout. Tím spíš pochopím víc, co se děje na jejich straně, než když budu furt přispívat do diskuze nějakými svými příspěvky a názory. Jsou tady pracovní cesty a dost nepříjemné pracovní cesty, řešící nějaké potíže. Bude to souviset dozajista s koronavirem, s přeuspořádáním věcí, s dáním věcí do pořádku. Je to fyzické stěhování nebo vystěhovávání z prostor z důvodu neplacení nájemného nebo zkrátka z důvodu, třeba mi mohli zvýšit nájemné, nemusí to být ještě nutně moje vina. Jo, já jsem třeba počítal s tím, že cena bude stejná a bum, prásk, tak se musím vystěhovat. Já si tady dávám kafe s váma. Takže takhle. Takže takhle.
Posvátný dobytek, čas Velikonoc. Co si vykoleduješ, závisí od velikosti tvé pomlásky a umu. Přednést verše. Nechej být, co není tvé. Sedm pokladů, sedm dětí, rodinné neštěstí. Zásah osudu jako boží pomoc. Nesuď, budeš souzen a to stačí. Tlachání k ničemu nevede, Otčenáš. No, tady pod tou kartou mi chodí, co mi chodilo před jako vaším natáčením. Pořád dokola se mi tady mlelo v hlavě, když si nikdo nespočítal, když nezaberou tyhle opatření, kolik lidí pomře. Jako, jo, to, že do Vánoc zemře jeden celý Turnov, to už je jako v podstatě jistota. A to, že do Velikonoc může vymřít celý Brno, to nevím, jestli někdo si spočítal. A to mě chodí pod touhle s tou kartou, že se mi jakoby ta myšlenka potvrdila, jakože posvátný dobytek, ten, který se obětuje, čas Velikonoc. Co vykoleduješ, závisí od velikosti tvé pomlásky a umu přednést verše. To mi hovoří o schopnosti politiků manipulovat lidmi a mlžit. Každopádně teď vůbec není jasné, jak to bude dál, myslím po novém roce, co se týká počtu obětí. Zajímavé je, že vaše karty o tom vůbec nehovoří, tak jako třeba hovořili u blíženců, jako zpomalu o ničem jiném než o smrti, tak vy tady máte vlastně jako klídek, pohodu, nic se neděje. Ale poslední karta vlastně k tomu vrací, jo. Že když se podíváme na nefritový trůn, vaším nefritovým trůnem je rodina, máme tady rohlíčkovi dítě a manžele, ale tady máme v kartě rodinné neštěstí. Přičemž sedm pokladů, sedm dětí může představovat to, že si mám začít víc vážit své rodiny a začít ji víc jako ochraňovat. A zásah osudu jako boží pomoc může být to, že do vašich věcí zasáhne osud takovým způsobem, že to nepoberete jako kapacitně, mentálně. A můžete to vzít, že to bylo hrozný, ale vlastně je to pomoc ve výsledku. Takže tak hovořily karty pro vás. No a my se uvidíme příště. Mějte se hezky. Držím palce a přežijte Vánoce. Pa, pa.